jejich dílo je vynikajícím růst společných kořenů Evropy. Ve Velké Británii už dorazili do Jarama. Velká s přehledem získali 412 50. Jasnou většinu. Starmer právě už dorazil do Zemského paláce. Vypadá úsměv vítězství Keir Starmer jeho ovace. Přivedl svou stranu k němu mě bude mít je to dobrý pocit. Toto je důvod. Na obci utrpěli nejhorší odpovědnost za tuto poradu mnoha pracovitým hráli navzdory neúdavnému danosti svým obcím. Konzervativní strana 50 mandátů. Třeba bývalá premiérka Liz Trussová. Dát na kabinetu. Volby, tak my jsme je prohráli. Této strany využijí. Kromě představování věšený na ledě. Faráš. Reform UK. Toto je jenom začátek. Celá Británie. Politické změny od začátku toho. Dominika Vřešťálová. A pojďme všichni. Markéta Gregor. České pirátské. Dobré odpoledne. Dobré, děkuji za pozvání. Tak tím hlavně drtivé konzervativců jsou britský parlament. Podle mě je to, co bylo před chvílí zmíněno tím, že slaví svůj nejlepší výsledek vlastně celou dobu existence. Předtím měli 11, teď mají 70, tedy ačkoliv to se s nimi začne více počítat. No a pak třeba skotské velmi zajímavý nárůst laboristů. Na druhé straně že tak konzervativní lidí nechtělo volit kvůli dopadu a to, že se víceméně téměř právě kvůli Brexitu Faráš tak na 8. pokud 4 křesly, ale mě překvapivé. Jak moc podle vás laboristů s tak tam změnit velkou? Že je teď před nimi osobně, že se zase tolik na není to tak, že by konzervativci druhý obě ty strany dlouhodobě tak nějak kolem toho
stranu konzervativ, tak mrhali mnoho příležitostí a ačkoliv covidová pandemie a válka tak ovlivnila všechny země, s nimi museli vypořádat mít nejdražší mít zdvojnásobenou dětskou chudu a to a obrací a pokud změní se někdo. Běžný dost této set k na to budou na tak, aby z toho sociálně slabší vrstvy. Tak od Brexitu je opravdu ve stagnaci, protože labouristé se vyhnou do aby v volbách. Nicméně se větší spolupráce doufali těch vztahů. Já se do Evropy a jeho získá třeba miliard obnovit podle mě ten hlavní úkol. Druhou stranu, která přibližuje nějakého většího návratu k evropské to podle vás byla pouze předvolební, ne? To v volbách může být všechno. Tak to občas ve volbách, pokud chtějí udělat na zlepšit z větší souboj posledních 50 let v Británii. Vám, že nemají zvěžování mi dobře užívání slova E. Ale s někým neznamená. Ne. Dělí. Se to problém. Mně ano. Třeba roce. Je naopak ne. Ale okamžitě mají ty všechny tak, že se tam něco povedá, že její řešení návrhu. Vy jste a bude to využiju, jak je ten unii byla k nebo snahám Velké Británie vrátit se. Byla by Británie vítána s otevřeným opak s velkým. Si myslím, že obecně v Evropské unii opět Británii to společenství. Nicméně to možná teď mě než třeba některé u nich se zvažuje tomu, že měla množství výjimek a Evropskou unii opustila a obě strany skutečné peníze. Tím, že vrátit, tak už i ty země by vlastně neumožnili výjimek a to Evropského společenství jako ostatní. No a to je zase otázka, to bylo přijatelné pro samotné. Já se domnívám, že pokud tak pak budou klidně tedy teď to nejde. Takže onak Británii jednání smlouvy
je nějaká opravdu velmi dohoda. Myslím si, že tady teď je. Na druhou stranu záleží samozřejmě, jak ani na nový premiér. Myslím, že pět premiérů se tam vystřídali za poslední dobu. Ani z nich nebyl v naší debatě. Na naší straně záleží na to, že Ursula von der Leyen vystupuje. Takže chtěla odpovědět, protože dochází k velkému zapomínat, které budou již se necítit, které mohou taky zamíchat, ke komu rozhodne vydat. Ten přechod je a velmi může to představovat pro, bo to prostě nejde. Volební a politický systém Británie je úplně jiný. Myslím si, že jste to, co se děje, často není vůbec nějak vané. U nás naopak velmi do detailu. A tradicionálně je nemění. To znamená mladou debatu jiných principů publikovat to nějaké reality, včetně toho většinový volební systém, kterém vítěz nebo poměrně. Já vám mohu říct svůj jsem ček plurality. Tak že se domnívám, že je lepší mít stran, které zase obyvatel a tradičně ne. Tak Britové, autor, bipartizm, kde jsou tady maximálně nějakou moc a že by stejně fungoval v Česku. Každý řekne, že oba ty systémy je stabilita na druhé. Já jsem spíše demokratka, ale Britové mají jak to. Moc vám děkuju. Já taky děkuju, nashledanou. Sunaka ještě před do jeho paláce. Této práce jsem se vyslat, že vláda Spojeného změnit. Ovšem, že rozhodnout je samozřejmě, že již vaše zklamání a sebe vydovali a kteří také se účastnili, pracovali neúnavně, těm se omluvili. Myslím si, že udělat více byla odměněna. Dělat teď samozřejmě mnoho, kteří se na naší vládě, aby čestí dalším. Aby byla schopna postavit na nohy a efektivně. Nejvíc byl
pandemiku. Víme, že usilujeme, podporujeme a Irsku jsou devolovat něco nižší, aby a pevnější s vaším premiérem a co on udělá s jakákoliv rodina si zaslouží rozumění, že chtějí změny udělali. Méně stabilní štěstí úředníkům tady v Downingu vším předělce a dceři. Nemohli dost přinést naší zemi. Co je nejobdivuhodnější naší zemi? Je to já například východu mých rodičů po Velké Británii, kde před dveřmi 10. Myslím si, že důležitá je obtížný den, je to konec dnů. Nástupci, hodně štěstí. Tohle je na světě. Chci poděkovat britskému lidu, protože tam jsme dosáhli velikou. Král Karel Kramera, čekáme na klíčový téma ekonomiky se v poslední klady. Dál rozhodně bydlení podle průzkumu Britů toho je dobrá. Britové zastropovávali ceny chytřeji, nedá zadarmo střelí takové půjčky, neboli teď, když byste museli mít hodně, tak dva udržitelnější měs za energie. Takže to byla jedna věc, co dělali s tou inflací. No a bohužel nakonec do patrně že s tím největším, co se bydlení, tam slibovali, že uvolňují prvního řízení, proto teď má uvolní stavní řízení i u nás. Že zase tak zásadně nemohl projevit. Tam na šlo co se přesně má v dnešních přechodech s kontrolou, takže určitě povinnost byl, ale Evropskou unii zase tak obchodovat maximálně cena výrobní vám fluktuje o 10
vás to víc bylo. To znamená, že uvolní a to neměla, protože řešila energie. Teda mají ten Brexit výhod, které si slibovali. Slibuji, že ahnout. Mlží, nemají tak ho nastartovat tím, že by slibují, ale prostě ta situace v Británii to nedovoluje. Právě třeba nákladům na zdravotní to je achilová britských důchody u nás, by na jedné rozpoutali, začali tam všichni. Největší je, můžeme rozpoutání dovolilo zeleném pásu. Lidé chtějí bydlet. A v něm je celá ekonomika, co dostal nebo beton. Zejména to má šanci právě těmi můžeme dalších by to byl tak i čeští ekonomika. Rozdíl od Británie nemá britská to je dokonce. Říká datový analytik za rozhovor. Jedno z důležitých znělo migrace právě sliby týkající se země. Jedně konzervativců před referendem o vystoupení. Z Londýna sledujeme britského premiéra Hemského paláce, kde tam věnci u britského kratího. Míří do sídla britského Street 10 už za chvíli, taky jeho vůbec premiéra. Tady. Ještě před paláci, tak jeho předchůdce rukou krále podal. Po straně předčasní nášku. My jsme teď analytikem otázky. Fázi předání. Sledovat, tak předal demis. Fasický. Pan Abys. Potom ten vládního kabinetu. Kira Starmer z Buckingham do Downing Street 10 už míří do Downing. Možná z českého pohledu moci neuvěřitelně to vysvětlit. Ano. Ta britská tradice zvyklá vlastně jsem byl překvapen Rishi Sunak, řekl, že předání moci bude pokojné a problém vys to několik řekl vlastně slyšný
z těch už o to zajímá. V vlastních volbách utrpěli debakl, je to největší historie této strany precedentní. Analogii historickou. Analogii historickou je ještě najít možná silná a rozhodně se v té době tolik silných postav se nějak si bývat nebylo to tak silné. A ministr obrany, myslím, že je paralel, která se dá najít. I když rozsah té porážky dnešní je úplně jiný. Ministr obrany Grenčev zkomentoval ten debakl své strany slovy, cituju, zapomněli jsme na základní pravidlo politiky, lidé nehlasují pro strany, které jsou rozdělené. Má pravdu je rozdělení konzervativní strany, o kterém se tady bavíme už dlouhé roky, jedním ze zásadních důvodů toho debaklu konzervativců? Já si myslím, že určitě rozdělení určitě mělo vliv na to, jak se voliči rozhodovali. Nicméně bych asi nepodceňoval být konzervativním politikem to, proč vlastně to rozdělení vzniklo. Protože tam bylo opravdu hodně skandálů, hodně problémů. Ty lídři, Boris Johnson, Liz Truss, tak tu stranu hodně rozdělovali a tudíž ta současná situace je výsledkem toho postupného procesu. Takže určitě rozdělení má vliv na to, jak se voliči rozhodují, ale nezaceňoval bych, co k tomu vedlo. Divákům nabízíme záběry na areál sídla britských premiérů, tedy Downing Street 10. Před malou chvíli to byly letecké záběry zadního traktu, do kterého přijela limuzína s novým britským premiérem Keirem Starmerem. Teď klasické před sídlem britských premiérů už za chvíli vystoupí právě Keir Starmer vůbec poprvé ve funkci. Co vůbec čekat od Keira Starmera? Co o něm víme, když samotní Britové o něm zas až tolik nevědí? No, Keir Starmer je rozhodně jako byl Boris Johnson a Liz Trussová, tak je postavou výrazně méně charizmatickou, minimálně na ten první pohled. I když ten jeho příběh vlastně je také zajímavý, protože byl předtím státním zástupcem, potom se šéfem státních zástupců, byl právní advokátem, takže ten jeho příběh je zajímavý. Nicméně v té funkci, ve které je teď, nebo které strávil ty poslední roky ve funkci lídra opozice, tak působil spíše jako schopný administrátor, který se nenechal vyvést z míry, dokázal celkem kvalitně debatovat a hlavně dokázal tu stranu od těch skandálů spojených s Jeremy Corbynem, tak dokázal převést do stavu, kdy působí jako kompetentní odstupení, které je schopné vládnout, což je, si myslím, to, co Británie potřebuje, protože třeba nebude. Jsou to dostatečné predispozice pro úspěšného premiéra Velké Británie? To určitě ukáže až čas, ale myslím si, že britská historie nabízí spoustu
příkladů odlišných premiérů, jako premiéři prezidentského typu jako Tony Blair, ale zrovna vzor všech nebo velké většiny Labouristů je Clement Attlee, který byl spíše takovým předsedou, který dokázal rozdělovat práci, dokázal delegovat práci, neupínal se třeba k jednomu tématu a fungoval jako takový manažer a vlastně dokázal víc než množství vlastně politici, kteří působili jako silní údři a kteří působili velmi charismaticky. A ten necharismatický politik dokázal přetvořit Británii vlastně do doby, vidíme to doteď, ty jeho reformy. Borisa Johnsona, ten úspěch labouristů Keira Starmera se porovnává právě s úspěchem labouristů za, pardon, nikoliv Borisa Johnsona, ale za Tonyho Blaira. S úspěchem labouristů za Tonyho Blaira v roce 1997. Do jaké míry teď labouristům může hrozit zklamání z nenaplněných očekávání? Určitě. Labouristi přicházejí s ambiciózním programem, přicházejí s plánem na mnoho investic, chtějí přetvořit zdravotnický systém, který je podfinancovaný a který se skutečně dotýká životů lidí, ten neutěšený stav. Chtějí investovat do infrastruktury a to všechno se bude vyžadovat hodně peněz, hodně miliard. A trošku nekonkrétní jsou labouristé v tom, kde na tyto plány peníze vezmou. Takže pokud by tady to nevyšlo celý ten jejich program, tak by to mělo vliv určitě na výsledky dalších voleb, ale i třeba na důvěru v politiku. Takže určitě čekají labouristy velké úkoly a těžké úkoly a myslím si, že by bylo dobré pro celou společnost britskou i mezinárodní, když by uspěli. Keir Starmer už za chvíli vyjde před sídlo britských premiérů v Downing Street 10 a vystoupí se svým prvním vyjádřením ve funkci premiéra. Co se očekává od těchto prvních vyjádřeních britských premiérů? V čem to vyjádření může být jiné od té včerejší nebo dnešní časně raní vítězné řeči Keira Starmera ve volebním štábu? Bych od Keira Starmera očekával, že bude působit se nebude úplně o tom oslavení, o prosazování své strany. On to ostatně už včera zmínil a je to jedno z těch oblíbených hesel, že vlastně stát nebo země má prioritu nad stranou a očekávám, že ten projekt bude stát spíš, že to nebude mířit jenom ke svým voličům, ale bude mířit i voličům konzervativců a bude snažit se propojit společnost. A Keir Starmer Labour Party posunul proti svému předchůdci Jeremymu Corbynovi víc do středu. Jak velká část labouristů přesto tenduje spíše k levejšímu pólu? A jak to může ovlivnit vládnutí labouristů? No, určitě to je teď těžké říct. Záleží taky hlavně na tom, kolik poslanců se hlásí třeba v té krajní levici. A to se pozná z průběhu toho volebního období a v prvních dnech a měsících určitě. Nicméně, když vycházely analýzy o tom, co bude znamenat pro Keira Starmera, když jeho strana získá velkou většinu nebo menší většinu. A i ta velká většina může být požehnání, ale může být trochu prokletí, protože když se dostane mnoho labouristů, tak se dostane velké názorové skupiny. Takže většinou, když je ta většina
velká, tak hrozí větší riziko nějakých rebelií, nebo ty poslanci si můžou dovolit třeba nehlasovat pro nějaký zákon, vystupovat proti vládě. Takže to se ukáže časem, protože myslím si, že málo kdo zná všechny poslance a tím, že se dostali poslanci, které kandidovali v takzvaných bezpečných konzervativních obvodech, kde se třeba desítky let před nimi nebo vůbec nikdy žádný liberista do parlamentu nedostal, tak to může být o jistém míře překvapení, kdo se vše do toho parlamentu a kdo se s členem toho postčlenického klubu dostane. A Kirsten Arban v té předvolební kampani odmítal jakékoliv zbližování Velké Británie s Evropskou unií, přestože až 80% voličů labristů chce, aby se Británie vrátila do Evropské unie. To odmítání, on dokonce říkal, nestane se to za mého života, je mu tuším 61 let. To odmítání bylo prozíravé s ohledem na polarizaci, kterou vyvolává to téma vztahu Británie k unii. A pardon, omlouvám se, vidíme Kýra Starmera, která vystoupil z limuzíny a přichází k svým před Downing Street 10. Podíváme se tam bez komentáře. Děkuji vám. Good afternoon. Dobré odpoledne. Právě jsem se vrátil z Buckinghamského paláce, kde jsem přijal pozvání od jeho veličenstva krále, abych vytvořil novou vládu této velké země.
Chtěl bych poděkovat Rishimu Sunakovi, odcházejícímu premiérovi. Jeho úspěchy jako prvního premiéra asijského původu v naší zemi, to výjimečné úsilí, které to vyžadovalo, to nemůže nikdo podceňovat. A tomu také skládáme dnes hold. Rovněž uznáváme obětavost a tvrdou práci při jeho vedení země. Ale nyní naše země hlasovala rozhodně pro změnu, pro celostátní obnovu a pro návrat politiky k veřejné službě, službě veřejnosti. A kdy ta propast mezi obětmi lidí a službami od politiků opravdu vzrostla, byla takto veliká. A to vedlo i k únavě v srdci našeho národa. A také to odčerpalo naději, ducha a víru v lepší budoucnost. Potřebujeme tedy kráčet společně kupředu. Tato rána a tento nedostatek víry, ty lze zhojit pouze činy, nikoli slovy, a to dobře vím. Můžeme právě dnes začít a jednoduše uznat, že služba veřejnosti je privilegium a vaše vláda by měla zacházet s každým člověkem v této zemi s úctou. Jestliže jste včera hlasovali pro Labouristy, pak zodpovědnost vaší důvěry bereme na sebe a přestavíme.